Máme ustartovaný druhé štafety Hartmanic a Bystrého po Lipských horách. Adam máš je A opět mírně navrch má Bystré, ale to je zatím druhý úsek, kde je bariéra 50 metrů od předávacího území. A je tady druhá přidávka do třetího úseku. Venda. Takže jsou závodníci na třetím úseku. Takže opět stejný obrázek jako první rozběhu obou štafet. Bystré po Lipských horách a to bude kvalitní čas.